se slečno. Kdo je pro dívku číslo jedna teď? No, děkujeme. Dívka číslo dvě? Dívka číslo tři? Číslo čtyři. A konečně dívka číslo pět. Dívka číslo šest. Dívka číslo sedm. Asi nemáte. Já v klidu posoudte to, v klidu poraďte se, přesně tak. Já se zeptám slečno, jak se vám to líbí. Mně strašně. Soutěžila pořád. A jenom chlapka, že? A jenom chlapka. Jak jsem dala. Majitelka kolosu Papyrus. Tak aby nám řekla, kdo se stává, kdo obsadí třetí místo. Takže třetí místo stává slečna Jaruška. Slečna Jaruška, dívka samozřejmě obdrží krásnou šterku korun. Předpokládám, že druhé místo nám oznámí prezidentka Červeného kříže, Kateřina Plušová. Takže druhé místo obsadila dívka číslo? Myslím si, že dívka číslo 3, Janička. Jaký automobil dívka obdrží, je to Porsche. Díky za to, aspoň díky modelce. Ještě mi ruku, ještě mi ruku, slečno. No, my to je nechal. No a konečně. Vítězka dnešní soutěže, já poprosím
rozhovor, jenom vaše pocity z výhry. Já nevím, co mám říct. To tak dojemná! Vítězky, aby po povou vstoupili trošičku dopředu. My si vás hezky vyfotíme, aby jsme na vás měli památku.